Čau lidi, dneska si zahrajem Piggy. Tam tady s ním já. Jo, je tady se mnou editor. Jako vždy. A pokusíme se to dohrát, jo? To je jasný. Podíváme se, jestli můžeme mít hrát. Vypadá to, že spíš asi ne. Podívám se. Jako já jsem hrál Piggy jenom 4krát v životě a byla to jedna z mých prvních. Já jsem to fakt dlouho nehrál. Mal jsem ale 30 sekund do konce akorát. 30 sekund počkáme úplně v pohodě. Doufám, že u toho vydržíte. Tak jako 20 sekund, když tak si to přeskočte. Jako žádnou Piggy Plenka! Pak se asi nemůžete divit. Nevyhrál to už. To nemusí. Tak jo, začíná no, ne. Jdeme na to. Už je game over. No? Nice. Konečně. Jo, chtěli bychom dosáhnout 300 odběratelů a máme pro vás superový video se 2 youtuberama. A taky bychom chtěli dosáhnout 1000 odběratelů a to už budu dávat Robuxy do her. Tak jsem si jako dávám jenom do těch, který fakt hodně hrajou i do skinů, že jo, skiny nejdůležitější, no pro mě důležité. Hej, dáme tu venkovní, počkej. No, to, jak tam jsou 2. To 6? Jo, 3, jak tam je teďka 3. Tohle? Já tady. Tady? Já tam je nejodbější, že jo. Nice. Tady. Dva lidi dávají na tamto, ale naštěstí jsme tady. Player. Jo. Ne? Jo, player. Bot a player. Ne. Player, počkej, player. Ne. To bylo moc OP. Ale hrát to nejoblíbenější minihra, který se nejvíc vyznal a kterou jsem hrál nejčastěji. Hrál jsem zatím jenom 4 minihry za všech, jako. Takže a tahle tu jsem hrál nejvíckrát, asi 3krát. Ne, vlastně jednou. Mě baví ten jeden za první. To by baví ta první, jo. Jak se to nedá přiskočit, tak proč tady to? Tak já to vím, ale tak musím vám to ukázat, jestli někdo neví. Oni mám chodit jakoby za sebou, jo. Jako, já tady znám dobrý, ale počkej, já nemám kladivo, já jsem zvyklý, že to mám hnedka. Mám plenku. Máš? Jo. Nice. U mě tady jsou nějaký náboje jsou tady u mě. Nice, ale mám za... Ty vole! Sorry, ale za mnou jde pán vedoucí, který asi bude OPčko, protože ten má úplně omega. No, já jsem dát, kámo. Jak se to bere? Hele, odejím tam jenom. Kam patří plenka? Já jsem mám modrý klíč, mám se to na mobilu hraje docela hůř. On hraje na počítači, to má lepší. Kam mám dát tohle? A je to naše 4. video, takže pořád jako nestříháme. Kam mám dát tu plenku? Takže pořád jako v tom nejsme nejlepší, takže ty první videa budou jako bez střihu často. A bude tam slyšet nějaký zajímavé věc. Třeba jako v tom, jak se jmenuje. Hele, kdo pak jde za mnou? Já ho vidím. My jsme 2. On jde teď po mně. Haha. To si zastavil. Nechoď k němu. Sako se zranil, už zase stal. A nic nedělá. Go! Tamhle jsem to dal. Víte, jak jsem vůbec ho nebojím, jak je to na 0? Nebo není, jo, protože má lepší skin než já. Ani já jsem ho nikdy neviděl, jo. Nemám co flexit, ale jako... Absolutně netuším, co on jako má v plánu dělat, že nic nedělá, jakoby. Ale už mám i zelený klíč, kámo, já těch tady mám, kámo, úplně, a ten zelený ten na co mi je ta plenka? Odpověz mi, prosím. Nevím, ale já vím, kam dát zelený klíč.
Já nevím, kam... Červený by byl nejlepší, ale co se dá dělat? Mou plenku. On tady je i bílej. No tamhle je modrý. Proč já vždycky... Ach jo, já vždycky najdu ten, který nepotřebuji. A teďka jsem ho potřeboval, ale tady to prostě... To je zapitonej zvuk. To je u mě. Já jsem tady byl u nějakého prasata zavřenýho. A jo. Nebo spíš ubouchala, jak znáte. Ten na klíči už udělal? Yes. Ten, co je tady ubouchala? Já. Jdu pro Takže ho modrej. nemám brát, jo? Jo, neber mě ten modrý. Ta bílý nebo zelený. Já vím, kam patří. A už jsem otevřel... Už jsem otevřel ten modrý klíč. Kámo, já jsem nejlepší. Holy. No, nikdo Houlenic. Houli nic, že? Houli nic. Tak já občas jako fakt nepřemýšlím o svý hlavě, že tady něco natáčím. On má nějakou Já ganu? se musím omluvit. A tak to je tomu skinu. Pojď sem. Počkej, já tady musím... Já se ho bojím. Kámo, on jenom stojí, podle mě. Prostě jenom stojí, já nevím. Hele, borec má pistol. Ten ho určitě střelí. Střel ho. Nice, už jsem otevřel 2. Tady ještě červený, kámo, kombíčko. Zase všechny 3 klíče, jenom já. A ještě náboje tady mám, ale protože přijdu potom. Já potřebuji. A to jsou moje, jo, náboje, jo. Nikdo mě neberte, já jsem si je našel. Kámo, Ten zelený klíček k ničemu. už všechny, už má, no už jenom bílej. Díky, jako, že jsi mě vzal. Že jsi mě vzal ty náboje. Ne, já šel plenunku. No, jak se tam. Hej, potřebujem to tady. Plenku? Ne! Počkej. Jo, plenku! Přesně. Myslím, že jde k Prostě tobě. mi řekl dřevo. Sakra, To je fix. plenka. Myslím, že jde k tobě. Tady jako. No, tady. Já si vezmu to věc. Beru ten. Mám tohle a nevím, co s tím mám dělat. Žlutý je vzácnější, ale nevím, kam patří. Ale já vím, kam patří ten bílej. Hele, jde za tebou, nebo ne? Jo, pozor, jo. Pozor. Kde je? On je u Bacon Boye, ale proč se u něj zabil? On tam šel fakt sám od sebe. On se nehejbal, on tam šel sám od sebe. Já To je to blbej. opravil ty dveře, teď mi zbývá jen ta... Hele, on dělá kroužky. Hej, jo to. Hele. Tam už jsem potel tolik nábojů. Hele, tady je pistol. Si vezmu. Jo a když tak, hele, tady je ten bílej klíč. Tady úplně na rohu. Mám pistol. A pak ještě budeme potřebovat kladivo. Mám pistol. Co to je? Pomalu, Snakesy. Mám pistol. A já nevím, kam patří žlutý klíč. Podle mě to bude nějaký trezor, podle mě. Ale vím, kam patří bílý klíč. Kde já mám pistol? Kam jsi dal ten Kde bílej jsou ty klíč? náboje? Tamhle. Neber si- mi ty náboje, prosím. Kam jsi dal ten bílej klíč, abych ho potřeboval? Já ho nikam nedal, neměl být. Ty Tak jsou jak všude tak náboje. jak to, že jsi to vyměnil místo té pistole, kde to máš? Sorry za to slovo. A kdy to máš? Ten bílý klíč. Jo, vidím. Já vím, kam patří Bacha, ten myslím, že bílej. jde k tobě. Já ho neměl. Měl? Já jsem ho... Ty jsi ho tam pak nechal? Ne, já jsem bral jen tu plenu, já jsem měl jen tu plenu, já jsem nic jiného nebral, ta plena byla důležitější. To je divný. Co za mě? Snipnul jsem ho, jo. No tak já to asi budu muset najít sám od sebe, že? Můžu... Hele, mám zbraň. Nebojím se jí použít, brácho. No nemůžeš, co? Ty nulo. Tak pojď, to kam můžem ti dám oranž- hnedku. Tady červený klíč. Běžem i oranžový skýn. A je k něčemu červený. Červený, ten už jsme měli. Ten jsem Mám ho já. zničit. Jo, Mám pistol. Ale už jsem do něj něj jeden náboj dal. Já nechci plejtvat. Co tady? Já se ho bál, že to je nějaký ten... Kamo, co to je? Co? Tady levituje. Asi prachy. Tak já nevím, co to bylo, asi prachy. Neboj! Hele, on se mě bojí. Že zase to... Jo. Já se bojím taky.
Okay. Musel jsem mi potřebovat náboj. Protože se podezřele ke mně blížil. Oh my god. Já potřebuju kámatu. Náboje. Si mě nějak jako vyskéruje. Já chci... Ne. Já jsem se nechtěl projít. Jsou tady ještě někde náboje. Tako se zranil už zase stál, že jo? Jak jsem řekl. Kámo, on mě těsně za zádami. Ty vole, Běž, dělej. Je, sorry za to slovo. Já se nevím ovládat. Sorry, ale... taky nejde. Pomoc! To je hrozný. Teďka to bude i trošku směšný, jo. Vogo, jo, jsem chtěl říct, ty Vogo, jo. Kde je tam ten kolotoč, jo? Tamhle. Ale to není To to slušný lidé. Doufám. No, možná. Nebo na YouTube určitě. No chtěli bychom jako. No, chtěli bychom být slušný, ale nedokážeme to. Nejde to. On kampí, to je hrozný ten. Jako, a nechci to To je zakřiknout. to ty ole, že jo? Ty ogo je to. Tady je žlutý klíč! Tady je do trezoru! Žlutej? No. Jo, bacha! Ten mě dal headku jako něco. Ty odpál. A nejde za Robuxy, nejde kámo. Come on. On jde teď po mně. Kam? Tady je modrý klíč. K čemu je modrý klíč? Tady je kód. Mám kód. Keykartu mám. Takže k něčemu keykarta. Kam jdeš? Kam jdeš? Jdeš? Tady je... Počkej, kde to jsem? Jseš... Jsem bude v jiný míní, jo. Kde seš? Já jsem ve Piggy 2, tak musím jít zase do jiný. Tak pak si dáme Piggy 2. No Po to příště... 36 sekundách. Aha. No dobré, kam taky. Já potřebuji... Umřel si. Kam? Posledních 30 sekund kill. do konce. To byl dobrý kill, no. Tak zahrajeme se ještě Piggy 2. Příště video. Příště Jako video. by teďka vyjde. A to Takže je jedno. tady to bylo 13 minut, takže jak jsme říkali 15 až 10, tak to bylo skoro akorát. Takže my se tím videem loučíme. Takže Ne. čau. Čau.